Jako každý měsíc vás vítám u investičního klubu, respektive jeho free YouTube verze, kde odpovídám na otázky z vašich komentářů. Za chvilku se jim budeme věnovat. Mezitím vás jenom chci kratnout se pozvat do ostré verze investičního klubu, kterou jsme vystřelili 1. září a kde je podle mého názoru velmi zajímavý prémiový obsah, takže pokud chcete, tak si to zkontrolujte na ulrichinvest.com a zvažte, jestli se chcete připojit. Dotazu na Realty Income Corporation celkem rozumím. Jedná se o takzvaně profláklej americký REIT, který je velice populární. Jenom rychlým pohledem, mně se tam prostě nelíbí ta dividenda. Pro mě není dostatečná, já se rád pohybuju na dividendách aspoň od těch 7%, ale to asi není to nejdůležitější, proč bych do toho nešel. Kromě toho, že už jsem ve dvou amerických REITech a nechci vlastně zvyšovat expozici v tomhle oboru, tak se mi prostě jednoznačně pochopitelně nelíbí to prostředí, který pro to Očko, pro Realty Income Corporation není pěkný. Už jsme to tady mnohokrát zmiňovali, prostě jsme prostředí poměrně dost drahých peněz, který se zatím ku podivu příliš neprojevuje. Zatím ty firmy to takzvaně dávají, ale ta budoucnost může být jiná. Vlastně všechny ty REITy jsou vlastně o dluhový páce. Jo. A my si to tady můžeme rychle ukázat. Pokud by vás tady neodradilo, dejme tomu, jako tohleto píčko, tak byste se zřejmě měli zamyslet nad tím, jestli zvyšující se zadluženost, jestli vám nevadí. Jo. V momentě, když se prostě podíváte na tuhletu šipku, tak je to dost šílený, když se jenom mrkneme, tak vlastně od konce roku 22 do současné doby ten dluh nám vlastně nabíhá tímto způsobem. Co to je? No to jsou samozřejmě dluhopisy, jsou to směnky, jsou to hypotéky, je to jakákoliv dluhová zátěž, kterou ten podnik zvyšuje. A pak vám chci ukázat ještě jednu věc. My tady máme nějaký celkový dluh, který vůči equity nevypadá tak děsivě, ale podívejte se na to tištění akcí. Jo, je to v podstatě jako velice podobný jako s tím zvyšujícím se dluhem. To znamená, že my jsme vlastně jako toto dotiskli během těch posledních let a takhle obrovitý vlastně ředění ceny jako pro akcionáře mě připadne dost šílený a nechtěl bych se toho účastnit a stejně tak ten narůstající dluh se mně prostě nelíbí. Takže docela jednoduše, já bych samozřejmě to neházel do koše, je to určitě silná firma s velkou zkušeností, ale pojďme si prostě úplně rozumně a v klidu říct, když se podíváme, dejme tomu na nějaký měsíční graf, tak jenom si pojďme jako říct, kde jsme. Jo. My jsme prostě se tadyhle někde vynořili, jo, po krizi, tady jsme nějakých 2,8, 2,9 a od té doby jenom stoupáme, potom jsme tady měli tenhle covidový propad. Mně vlastně s tou dividendou, která je aktuálně dost malá, tak mně připadne vlastně to na této úrovni neatraktivní. Mám pocit, že jsme tady vlastně něco jako docela důležitého prorazili a vůbec bych se nedivil, kdyby jsme směřovali k nějakým jako nižším patrům. Pro mě ty patra by tady byly dvě. Pokud bych to chtěl nakupovat, tak bych to nakupoval někde za nějakých 47, za nějakých 37. Prostě bych si počkal, protože vlastně ta kulatost toho vývoje je tady docela zjevná a vůbec bych se nedivil, kdyby jsme si prostě šli ještě mnohem níž. Ale samozřejmě graf je jenom graf, pojďme, nebo já osobně bych to udělal tak, že si třeba dám alert na nějakých 47 v momentě, kdy mi tam přijde, ať už to bude za měsíc nebo za rok, tak se na tu firmu podívám znovu a podívám se na ní detailně. To znamená, budu si o ní číst zprávy, podívám se přímo na stránky té firmy do jejího účetnictví a budu se rozhodovat na základě detailnějších faktů. Tohle to je takový ten první rychlej pohled, který pro mě znamená ne. Společnost Walgreens láká vysokou dividendou, láká tím, že je tady už nesmírně dlouho a stejně tak velice dlouho dividendy vyplácí a zvyšuje, což samozřejmě dividendoví investoři mají rádi.
Ale musíme to všechno vidět v nějakém kontextu, protože všechno, zvlášť v současném velmi nestabilním ekonomickém prostředí, má svoje pasti. Pasti mají hodnotoví investoři, technický investoři, tradeři, investoři do bitcoinu nebo kryptoměn, do zlata a tak dále. A nás to zajímají dividendy, tak si musíme hlavně dávat pozor na dluhy společností v aktuálním prostředí drahých peněz. A tady vidíme, že společnost Walgreens bohužel ten dluh má opravdu obrovský, dá se říct enormní. A současně druhá věc, která tam nastupuje, je, že má stále nižší marže, má stále nižší vlastně cash flow, ať už provozní cash flow a nebo free cash flow, a stejně tak zisky. No a to je vlastně něco, co už by nás od toho asi mělo odradit. Pochopitelně ten graf vypadá nesmírně zajímavě, když se podíváme, tak jsme na nějakým asi 25-letým minimu, takže by tam měla být šance nějakého odrazu. Ale já se na ty věci vždycky rád dívám v tom kontextu a připadne mi, že je možný, že prostě toto není betonová zeď, že ji v klidu prorazíme, že se ještě tam zavrtíme několik dalších, třeba i dalších měsíců. Pochopitelně může nastat situace, že přijde další covid, ať už skutečný nebo vymyšlený, že recese bude odvrácená, ať už čištěním peněz nebo jakýmakoliv jinýma politickýma trikama. A vlastně my v této úrovni, kde tady na tom grafu jsme, tak se prostě odrazíme a půjdeme si spíš nahoru a vlastně ta nákupní příležitost bude něco, co jsme prostě minuli. Já osobně, jak tam vidíte tu zelenou šipku vlastně jako doprava, tak já bych tam chtěl, jako aby se tam stalo něco v čase, co se stalo, když vidíte to kolečko vlevo, aby ta cena se tam prostě trochu potrápila, aby jsme tam něco zkusili. Jo? Že aktuálně jsme opravdu v jakýmsi neřízeném pádu a já potřebuju, abychom se tam nějak zastavili, zkusili to nahoru, ještě trochu víc propadli, ještě to zkusili, aby prostě tam, když se na to dívám jenom technicky, aby jsme se tam, když to řeknu velmi, velmi jako komicky, aby jsme se tam prostě trošku zavrtěli, jo? Protože se nedomnívám, že to bude špendlík, kde se zapíchneme a potom teď to koupíme a půjdeme jenom zpátky nahoru. To jsou vlastně takový ty základní pohledy, které většinou na tu akci mám. Ale co je daleko důležitější, je, že ta společnost bohužel právě proto, že se jí příliš nedaří, že se jí snižují zisky, že se jí snižují marže, tak rozprodává svoje aktiva, jak vidíme tady. A to je pro mě jako velký alarm. To je právě jeden z těch důvodů, ne ani tak jako technicky, ale mně se to snoubí s tou technikou, že bych si chtěl prostě počkat, že aktuálně bych to kupovat nechtěl. Protože to, co tady čtu, to, co tady vidím, vlastně vyprodávání aktiv a snaha vlastně zalepit dluhy a nějakým způsobem financovat svoje jako další možné aktivity, je sice regulérní, proč ne, ale je to velmi riskantní, zvláště v současné době. Může se jim to povést, nemusí se jim to povést. Je to věc samozřejmě na zvážení každého investora. To, že odchází aktuální CEO, mě až tak neznervozňuje. To je třeba zrovna něco, na co já bych to docela rád koupil, jo, pokud by tam nebyly ty ostatní negativní zprávy. Protože tohle to je většinou něco, co investory vyděsí a ta cena se potom většinou zvedne zase zpátky, protože jeden CEO může být nahrazený dalším, nikdo není nenahraditelný. I kdyby ta cena ještě propadla o kousek níž, tak tohle zrovna by mě nevadilo. Ale vadí mi, že vlastně ta firma snižuje svůj celoroční výhled zisků o nějakých 10%, což mi připadne opravdu jako hodně. A že se prostě sice snaží nějak transformovat, ale že ta transformace bude zřejmě trvat delší dobu, že bude velmi drahá a aktuálně naprosto není jasný, jestli ta společnost to prostě dá nebo ne. Takže za mě bych se osobně od té společnosti prozatím držel dál, sledoval bych si ji
a vrátil bych se vlastně ke studiu ať už účetních výkazů a nebo zpráv po nějakém čase, dejme tomu na konci podzimu nebo na jaře a uvidíme, co se v té firmě dál bude dít.